Dělníci rentgenovali auta. Lesci šplhali po bunkru. A Václav Svěrkoš fandí mládeži. Hlásí se televizní informační kanál Bohumín a začínají zprávy z města na Soutoku. Jsme rádi, že jste si nás vybrali za společníka pro příští minuty. Vítejte. Poslední zasedání před prázdninami mají za sebou zastupitelé Bohumína. Mimo jiné o hospodaření rokovali 13. června. Záznam vysíláme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 20. června od 17 hodin. Nejen k rozhodnutí o rozšíření správního obvodu Bohumína má podrobnosti zastupitelka Ivona Plačková. Zastupitelé na svém červnovém zasedání mimo jiné hodnotili výsledky hospodaření města Bohumína za leden až duben letošního roku. Zastupitelstvo vzalo na vědomí výsledky hospodaření města Bohumína za leden až duben s tím, že bych stručně vyhodnotila plnění rozpočtu. Co se týká příjmové stránky, tak se méně daří naplňovat daňové příjmy, kde dochází k nenaplňování příjmu z daní fyzických osob, právnických osob a DPH. Co se týká příjmu z daní právnických osob, zde ještě máme nějaký čas, kdy mají právnické osoby termín podání daňového přiznání k 30.6. Poněkud nižšímu příjmu dochází i u kapitálových příjmů, kde se nenaplňují vlastně tržby z prodeje bytů a ostatních objektů. Co se týká výdajů, ty zaznamenávají ve srovnání s rokem 2010 mírný nárůst, zejména v provozních výdajích, a je to spojené zejména s úhradou nájemného ČEZu za předávací stanici, je to spojeno s centrálním zásobováním tepla a současně s vyššími výdaji v souvislosti s vyúčtováním služeb za rok 2010. Co se týká investičních výdajů, ty zaznamenávají nižší čerpání, je to způsobeno zejména tím, že v současné době probíhají teprve výběrová řízení. Zastupitelstvo města schválilo smlouvu o přijetí úvěru. Rada města schválila vyhlášení výběrového řízení na přijetí úvěru v objemu 50 milionů korun na financování první etapy výměny oken bytového fondu. Zastupitelstvo města vzalo na vědomí výroční zprávy, rozdělení zisku a účetní závěrky obchodních společností, BM servisu, akciové společnosti, Bohumínské městské nemocnice, akciové společnosti a Bosporu. Všechny tyto společnosti v roce 2010 hospodařily se ziskem. Jakým způsobem se radní postavili k rozhodnutí o tom, zda rozšíří správní obvod města Bohumína o Dolní Lutyně? I zde zastupitelstvo schválilo záměr rozšíření správního obvodu Bohumína a obec Dolní Lutyně, a to s platností od data 1.1.2012. Zde můžu říci, že občané Dolní Lutyně opravdu mohou využívat větší dostupnosti služeb, vlakového spojení. Co se týká městský úřad Bohumín, může vykonávat výkon státní správy pro tyto občany v oblasti vyřizování občanských průkazů, řidičských průkazů, cestovních a jiných formalit, které mají takzvaně u nás pod jednou střechou. Takže k tomu se zastupitelstvo postavilo jednomyslně a odsouhlasilo tento záměr. Záměr ještě musí posoudit ministerstvo vnitra, které vlastně vyhláškou změní tu spádovost. Co už ale teď je jisté, to je další bod, a to je vlastně výměna jednoho z členů rady města. Ano, i tento bod přišel na řadu schválení zastupitelstva města. Zastupitelstvo vzalo na vědomí rezignaci člena rady pana doktora Vojtěcha Balcárka a jednomyslně schválilo nového člena inženýra Aleše Drobka. Závěr zasedání zastupitelé věnovali kontrole nejen investičních akcí. S autobusem projeli centrem a zamířili do okrajových částí. Ve Starém Bohumíně například na vlastní oči viděli probíhající rekonstrukci historického domu číslo 45, neutěšený stav Národního domu i výměnu oken v domově seniorů. Letní výjezd zastupitelů je každoroční tradicí. Letošní zajímavostí se stala projížďka po rozestavěné dálnici D47. Starý Bohumín má za sebou manévry. Konala se tam jedna z největších letošních akcí krajských policistů a celníků. A ti si tentokrát vzali na pomoc těžký kalibr. Do akce nasadili speciální vůz s rentgenem, který umí odhalit v autech ukryté věci. Je jediným takovým zařízením v České republice a v kraji se objevuje jen ojediněle.
Nepronikla ani myš. Muže a ženy zákona zaujali pozice na obou hraničních přechodech do Polska. Kvůli blízké dálnici tady panuje rušný provoz. Policisté a celníci uspořádali tuto opravdu ojedinělou akci, která probíhá snad jen několikrát do roka v regionu Severní Moravy s cílem, aby se zaměřili na řidiče kamionu a samotné zboží, které v těchto kamionech převážejí. K tomu vytáhli největší eso z rukávu, které mají. Na bývalý obchvat Starého Bohumína dopravili velkokapacitní mobilní rentgen. Je jediným v České republice a pohybuje se po všech krajích. U nás celníci s jeho pomocí kontrolovali vozidla do 12 tun. Rentgen slouží ke kontrole dopravních prostředků, to znamená nákladáky, osobní automobily, dodávky, případně autobusy. Možná nám dřívější kontrolu, která trvala dejme tomu 2 hodiny, jo, zkrátit na nějakých 5 až 10 minut. Samotný poprsek nám nezachycuje jako takové zboží nebo samotný materiál nerozlišuje. Je na nás, aby jsme vyhodnotili, které místa by mohly něco skrývat. Paprskům rentgenu nic neunikne, včetně tajných skrýší. Napovídá, zda se uvnitř vozu nacházejí cigarety, drogy anebo třeba lidé. Za dobu 7 let, kdy vlastně ho celní správa má k užívání, tak ve 4 případech zřejmě bylo odhaleno větší množství běženců. Jeden takový větší případ, kdy jich bylo celkem 22 v jednom kamionu. Kontrolu dokladů a cestovních pasů policisté prováděli na místě online. Umožnila jim to pojízdná kancelář a zkušebna v jednom. Schengenbus je speciální vozidlo, které je vybaveno technikou na vyhodnocování dokladů. To znamená, že policisté jsou schopni zjistit, že kontrolovaný doklad je nejenom v pořádku, že je platný, ale také, že se nejedná o padělek. Kromě toho, že vozidlo je napojeno na internet, tak je napojeno také na veškeré evidence policie. Policisté využili maximálního nasazení v oblasti a posvítili se i na řidiče osobních automobilů. Jen málo které vozidlo jedoucí do Česka ušlo kontrole. Policisté a celníci se současně zaměřují také na řidiče osobních vozidel, kdy kontrolují například technický stav automobilu, ale také zda řidiči nepožili před nebo během jízdy alkoholické nápoje, anebo zda mají veškeré předepsané doklady k jízdě, které mají mít u sebe v pořádku a zda je mají také u sebe. Den předtím policisté při stejné akci na Novojičínsku rozdali celkem 5 blokových pokut, udělili 1 kauci a oznámili správním orgánům 5 přestupků. V Bohumíně sáhli celníci v jednom případě ke kauci ve výši 20 000 korun za jízdu bez eurolicence. Policisté pak 2x pokutovali řidiče za přetížení vozidla. Ti blokově uhradili 6 000 korun. Za cizím názvem bouldering se skrývá lezení po stěnách. Není ale jen tak ledajakým. Musíte se při něm spoléhat výhradně na své ruce a nohy, protože žádné lano vás nejistí. Příznivci adrenalinového vyžití si bouldering vyzkoušeli v Bohumíně. Za nevšedním sportem se sem sjeli siláci z různých koutů Moravskoslezského kraje. Tu ránu nahoře, tak nalupadnul sem, střenout se a hned si dát levou nohu. Fajně, to ti zabere. Potom se dostaneš dlaní. Sice žádná závratná výška, o to těžší jsou ale kroky a trasy. Zvolit tu správnou je mimořádně důležité, stejně jako vědět, který z takzvaných chytů je ten pravý. Na stěnách bunkru MOS 4 Šedá vila, kde se lezení konalo, jich bylo nepočítaně. V podstatě je to taková jistá forma náhražky lezení na přírodních kamenech. Vzhledem k tomu, že tady v okolí v podstatě není moc možností, kde se dá provozovat bouldering. Bouldering je teda lezení bez lana. Dopad nebo nějaká bezpečnost je zajištěna matrací. Síla samozřejmě je nějakým způsobem důležitá, ale o síle to jenom není. Vzhledem k tomu, že člověk, který má zase třeba dobrou techniku, tak nemusí mít tolik síly a naopak. To znamená, je to taková kombinace, to lezení obecně je vlastně kombinace nějakých umů, dovedností, síly, přemýšlení, tak techniky, taktiky. Chyty jsou hluboké maximálně 2 cm. Jsou to jediná místa, kde se může lezec až v 5-metrové výšce předržet. Nevšední sport má v Bohumíně dlouholetou tradici. Spoluzakládal ji známý místní fotograf a lezec Petr Pěchovič. Co se týče tradice nebo spíš začátku, tak vlastně bouldering tady vznikl zhruba v tom roce 86, kdy my jsme vlastně s Radimem Kellnerem začali hledat možnosti tréninku a přípravy vlastně na skály. A objevili jsme v Pudlově krásný pískovcový most, tam jsme začali lézt a pak jsme vlastně jakoby objevovali další možnosti.
Volba tehdy padla právě na bývalý pěchotní srub mezi Novým a Starým Bohumínem. V té době on nám nabízel vlastně tu možnost udělat si ty bouldery, protože všechny bouldery, které jsou tady vlastně na tom malém bunkru, jsou uměle udělané, vysekané. A vlastně celá ta myšlenka vznikala vlastně v Ostravě, u Ostravice, kde už jakoby tenkrát místní lesci udělali několik bouldrů nebo boulderů a my jsme se vlastně tímhle realizovali a hledali jsme tu možnost. A tenhle bunker je krásně posazený, byl vlastně jakoby kousek od našeho domova, kde jsme mohli přijet na kole a mohli jsme si jakoby udělat ty bouldery a vlastně takhle postupně začaly ty bouldery vznikat. Nevšední program pořadatelé okořenili sportovní disciplínou s názvem slackline. Lidově řečeno jde o lezení po dlouhém napnutém laně. Fíglu jak nespadnout a udržet balanc je několik. Lezení po zdech bunkru ale lákalo nejvíce. Vyzkoušelo si ho 30 silných mužů a žen. Záleží na tom, jak je připravený. Pokud je dobře připravený, tak prožívá tu radost z toho přelezení, překonání toho daného bouldru. Pokud není dobře připravený, tak prožívá určitý strach, protože když člověk je už u vrcholu toho bouldru a nemůže, tak má strach. Těch tras tady je více. Připravili jsme jeden takový špek, takový s velkým eš a ten v podstatě vyhlásíme jako soutěžní a to bude taková třešinka na dortu dnešního dne. Podobné akce se konají také jinde v regionu. V našem městě se však uskutečnila takto organizovaně poprvé a prý ne naposledy, jak je vidět, i oteklé a namožené prsty za adrenalinový zážitek lescům rozhodně stojí. Na krev. Bohumín má další páku v boji za lepší životní prostředí. Převážet například stavební suť v nezakryté korbě už totiž nebude možné. Rozhodli o tom zastupitelé, kteří přijali novou obecně závaznou vyhlášku. Ta nově zakazuje převoz sypkých hmot na území Bohumína bez patřičného zabezpečení. Město tím chce přispět ke snížení prašnosti. Typický obrázek, kamion plný písku a otevřená korba. K tomu vítr a oprach je postaráno. Stačí se podívat na zbytky na cestách. Podobnému počínání nejen nákladních vozů bude od léta ve městě konec. Vyhláška se vztahuje na všechny typy silnic, včetně dálnice. Důvod je jednoduchý. Samozřejmě tato vyhláška může na pomoci v boji za lepší ovzduší v Bohumíně. Víme, že toto ovzduší taky ovlivňuje doprava, která ve městě prochází a proto tato vyhláška vznikla. Jakým způsobem vlastně budou nastavena pravidla? Ve vlastně je stanoveno, že přepravci, samozřejmě na mysli jsou zejména velcí přepravci nákladní vozidla, která převážejí sypký materiál, u kterého může docházet k úsypům nebo k úletům, tak ti budou mít v podstatě povinnost zabránit těmto úsypům a úletům, nejlépe samozřejmě zaplachtováním svých vozidel. Popeloviny, zemina, písek, štěrk, drcený recyklát stavebního odpadu a stejně tak zemědělské plodiny, lomový kámen, uhlí, cihly či stavební suť. Také tyto položky jsou na seznamu sypkých hmot, na které se vyhláška vztahuje. Přepravce musí zaplachtováním či jiným způsobem zamezit jejich úsypu a zvýšené prašnosti při transportu. Nelze vyhlášku rozdělit na nákladní vozidla a na třeba přívěz za osobním vozidlem, ale určitě smyslem vyhlášky není šikanovat občany, kteří povezou jeden vozík suti do sběrného dvora. Což ale neznamená, že samozřejmě i občany by mohli svým dílem přispět k omezování prašnosti, že taky by se zamysleli nad tím, že něco povezou někam, zda nespůsobují prašnost. Nová pravidla se nevztahují na vozy integrovaného záchranného systému a údržby pozemních komunikací. Neplatí rovněž pro tzv. Bezmotorové zahradní dvoukoláky. Vyhláška začne platit letos od 1. července. Kontrolou jejího dodržování jsou pověřeni městští strážníci. Za přestupek hrozí pokuta až 30 000 korun.
kriminalisté dopadli pachatele přepadení pobočky Komerční banky v Bohumíně. V loni v září přistoupil k přepážce s lístkem v ruce. Měl na něm napsáno, že chce peníze a v tašce, že má výbušninu i zbraň. Z banky si tehdy odnesl 53 tisíce korun. Díky průmyslovým kamerám, řadě svědků a stop se podařilo lupiče dopadnout. Je jím 56-letý muž, kterého měla k činům dohnat životní situace. Kromě finančního ústavu v Bohumíně přepadl také banky v Karviné a Havířově. Hrozí mu až 10 let za mřížemi. Obce mohou ovlivňovat videoterminály na svém území, rozhodl o tom ústavní soud. Povolování moderních výherních automatů bude mít nově dvojí režim. Ministerstvo financí stejně jako doposud přístroj povolí, obec či město ale stanoví přípustné umístění. Jen v Bohumíně rezort financí svolil s 250 takovými přístroji. Město teď vyčkává na novelu loterijního zákona, která má problém vyřešit komplexně a zkrátit dobu fungování již povolených terminálů. Ta je zhruba na 10 let dopředu. Pokud novela neprojde, Bohumín plánuje v září přijmout vyhlášku, která by videoterminály v souladu s nálezem ústavního soudu regulovala a omezovala. Mimo to se město s rezortem soudí. První spor už vyhrálo. Také v Bohumíně vzniká nová cyklotrasa, která město spojí s okolními obcemi až do Chotěbuzy. Povede od starého Bohumína přes Šunichl, Kopitov, kolem Červiné a v Polích za Novou Vsí dál směrem k Dolní Lutyni. Značená trasa využije stávajících cest, úprav je proto minimum. Dva úseky získaly nový asfaltový povrch. U vodojemu ve starém Bohumíně vznikne pás pro cyklisty a mezi Kopitovem a Červinou asi 800 metrů nové komunikace. V Polích bude s ohledem na přírodu zesypaného materiálu. Cyklotrasa spojující 6 měst a obcí bude hotova letos. Celkové náklady šplhají k 68 milionům korun. Bohumín se podílí jen 100 tisíci korunami. Akce probíhá s dotací Evropské unie. Novináři z tištěných i elektronických médií si dali sraz na radnici. Zástupci města pro ně uspořádali tiskovou konferenci. Hovořilo se o výměně oken v městských bytech, nulové toleranci i projektech pro lepší ovzduší. Mezi ně patří i ty, s nimiž uspěly 4 bohumínské školy u Státního fondu životního prostředí. Získají od něj dotaci 1 milion 100 tisíc korun. 350 dětí ze škol Masarykova, ČSA na třídě Edvarda Beneše a Skřečoň se díky tomu na podzim vydá do hor za čerstvým vzduchem. Velká palma a pod ní osobnosti. To je nový cyklus Sdružení Maryška. S podtitulem Přijďte na kus řeči má stylový název Večery pod palmou. Červnový díl měl téma divadlo, rozhlas a televize. Hlavním hostem byla ostravská legenda, dnes 87-letý Luděk Eliáš. Divadelní principál, herec, režisér a rozhlasový reportér vyprávěl nejen o svých zkušenostech v koncentračním táboře za války. Jeho slova doprovodili rodilí bohumíňáci Vladimír Štvrtňa a Lenka Glisník, dramaturg České televize a studentka Zlínské univerzity Tomáše Bati. Večery pod palmou Maryška pořádá jako měsíčník, další bude po prázdninách. Město ocenilo nejlepší žáky 9. tříd základních škol a maturanty střední školy Bohumín. Pozvání k slavnostnímu přijetí na radnici letos obdrželo 17 žáků a 5 studentů maturitních oborů. Vybírali je učitelé a ředitelé nejen na základě studijních výsledků. Z rukou zástupců města získali ti mladší knihu od Ladislava Špačka a flashdisk. Starší ocenění pak publikaci a permanentku do kina. Slavnostní chvíle nepostrádali zápis do pamětní knihy města a stejně tak kulturní pásmo. Postaral se o něj pěvecký sbor Masarykovy základní školy. Oceňování nejúspěšnějších žáků má v Bohumíně dlouholetou tradici. Pořádá ho Komise pro občanské záležitosti při radě města. Ještě před rokem moc nevěděli, co je to clona, citlivost a podobně. Dnes je situace zcela opačná a jejich fotografie jsou toho důkazem. Snímky absolventů fotografického kurzu městské agentury K3 představila vernisáž. Ve foaje kina můžete až do srpna zhlédnout portréty, krajiny, makro, kapky vody nebo třeba architekturu regionu. To vše účastníci ročního cyklu stihli zaznamenat pomocí objektivů. V kině vystavuje 12 absolventů kurzu. Cyklus je jednoletý a nyní se mohou přihlásit noví zájemci. Informace získají v knihovně K3. Nový ročník zahajuje v září.
Mezi Bohumínem a sousedními polskými Křižanovicemi panuje čilý ruch. Lidé jezdí sem a tam za nákupy, hlavně v dnech, kdy jsou v Polsku trhy. Málo kdo si ale připouští, že by se mu za hranicí mohlo něco stát, jenže k tomu může dojít, třeba při dopravní nehodě. Zjišťovali jsme, na jakou péči máte nárok zdarma a za co se už platí. Potraviny, zelenina, maso, věci domácí spotřeby anebo benzín. Zatím vším jezdí několikrát týdně do sousedních polských chalupek a Zabelkova stovky lidí, nejen z Bohumína. Na jakou zdravotní péči tam mají nárok, ale mnozí netuší. Já myslím, že na nic. V cizině. Asi ne. V případě té první pomoci to asi by byl nárok, ale jinak asi ne. Tak to určitě nevím. Já jsem takový, nevím, určitě nevím. Já spolehám na to, že se mi nic nestane. Jezdím opatrně, jezdím na kole, že každý den. Bez tohoto průkazu do ciziny a tedy i do Polska vůbec nevyjíždějte, varují zdravotní pojišťovny. Jde o evropský průkaz zdravotního pojištění platný v zemích Evropské unie. Tento průkaz mě opravňuje, vzhledem k tomu, že jsme státem Evropské unie, mě opravňuje k poskytnutí jako turistovi, poskytnutí nezbytné zdravotní péče. To znamená zdravotní péče, ale dle zvyklostí daného státu. To znamená se všemi těmi nebezpečími těch doplatků, které bohužel už nejsou dál refundovány ze systému veřejného zdravotního pojištění. Základní zdravotní péče bychom měli v Polsku vyhledat v zařízení, které je vázané na veřejný systém zdravotního pojištění dané země. V něm jsou povinni vám poskytnout nezbytnou péči zdarma. Ale pozor, každá země má svá specifika, tedy i Polsko. Tam bych měl vyhledávat zdravotnická zařízení napojená na takzvaný ten Národový fundus zdravia, či Národní fond zdraví. Tato zdravotnická zařízení mi poskytnou zdravotní péči, čili ano, na tu mám nárok, ale pozor, tam už je stomatologie například až někdy až se 100% spoluúčastí. Je tam poměrně vysoká spoluúčast u hospitalizace. To, na co jsme dneska zvykli, nějaké ty doplatky u lékaře v hodnotě, já nevím, 60 korun nebo 90, tak tam je to daleko násobně vyšší a je třeba počítat s tím, že tyto doplatky nejsou hrazeny potom dál nebo nefundovány dál a jdou z mé kapsy. Problémům můžeme předejít při pojištěním při cestě do ciziny. Denně jde řádově o 10 koruny. Nabízí ho každá zdravotní pojišťovna. Díky němu lze uplatnit refundaci nákladů za péči v dané zemi, třeba když po vás bude chtít lékař v cizině úhradu na místě a vystaví potvrzení. Cestovní pojištění řeší i otázku drahých transportů zpět do rodné země. A bohužel tyto převozy sanitkou a nedej bože repatriace těch ostatků v případě úmrtí jsou hrazeny z kapsy toho pojištěného, to znamená, že nehradí to ten veřejný systém zdravotního pojištění, jsou to poměrně vysoké náklady, jdou i do 10 000 korun a každopádně my doporučujeme všem turistům, kteří odjíždějí ven, při pojištění, či určitě při pojištění. Toto připojištění při cestách do zahraničí kryje tyto náklady, kryje dokonce i ty doplatky, o kterých jsme mluvili. Pokud nemáte připojištění a jedete třeba za nákupy do Polska jen na pár hodin, pak je rada, jak předejít případným problémům jediná. Buďte maximálně opatrní a počínejte si tak, abyste pomoc zdravotníků v cizině vůbec nepotřebovali. Miroslava Kocurová z Bohumína už jakoby svým příjmením dávala okolí najevo, komu patří její volné chvíle. V mini útulku se stará o opuštěné kočky. Po sporech s družstvem, v jehož domě bydlela, hrozil zvířecímu azylu zánik. S pomocí města se ale podařilo najít řešení. Paní Kocurová i s kočkami bydlí v novém. Napravo pošta, nalévo potraviny a uprostřed v odděleném zázemí kočičí dámy a kocouři. Tak teď vypadá obsada přízemí městského domu v Pudlově. Mini útulek tady našel místo přestavbou nebytových prostor díky dohodě s radnicí. V novém funguje od středy. Je to v podstatě 1+1 byt s obrovskou kuchyní, kde mám pracovnu. Celá velká jedna místnost speciálně pro kočičky a malá místnost, kde máme karanténu. Místnost pro kočky obsahuje nějaké skřínky na věci, sedačku na posezení a především škrabadla, hračky, tunely a takové věci, aby si mohli vyhrát. Karanténa obsahuje vlastně klece, kde máme nemocné kočky, příchozí kočky s omezením pohybu, abychom je mohli mít v malém prostoru bez možnosti ublížit si.
Miroslava Kocurová založila kočičí depozit v Bohumíně před 3,5 lety. Ročně se stará skoro o 100 zvířat. V terénu krmí toulavé kočky a poskytuje péči těm, které jsou třeba raněné anebo po veterinárním zákroku. Hledá jim také nové majitele. Často ale čelí předsudkům. Někteří se třeba obávají, že kočky budou pobíhat všude kolem domu. Do depozita přichází přítulné kočky, takže ty umisťujeme do bytu. Takže zůstávají v bytě, jsou trvale v depozitu a potom přichází do nových domácností. Ven rozhodně ne. Kočičky nepůjčujeme. Každá změna prostředí je pro ně obrovský stres. Takže kočičky si může u nám přijít pomazlit, chodí k nám už tady i tady děti na pomazlení. Může si přijít kdokoliv na návštěvu, přinést jim něco dobrého, posedět, pomazlit. Město fungování malého útulku ročně podporuje 20 tisíci korunami. Peníze věnuje na kastrační program. Přestavba a úpravy nového zázemí v Pudlově, včetně společných prostor a zázemí pro potraviny, stála radniční pokladnu 190 tisíc korun. Část hradí provozovatelka útulku sama. Určitě děkujeme městu, které nám jako vyšlo obrovský vstříc, a strašné díky všem dobrovolníkům, kteří přišli makat, protože tady byla obrovská hromada práce. Jsem jim za to moc vděčná. My jsme samozřejmě moc rádi, že se paní Kocurové podařilo zajistit chod tady nového depozita, protože město má povinnost se starat o toulavá zvířata a paní Kocurová to opravdu dělá s láskou a město tím neskonale pomáhá. Miroslava Kocurová je členkou první společnosti za práva koček a má osvědčení pro práci s těmito zvířaty. Aktuálně se stará o 30 koček. Zájemci si je mohou přijít v týdnu od 20. do 22. června denně prohlédnout od 15 do 18 hodin. Informace jsou také na webu útulku. Fotbalový útočník a slavný odchovanec Baníku Ostrava Václav Svěrkoš podporuje mládež. V Bohumíně už podruhé převzal záštitu nad žákovským fotbalovým turnajem. Jmenuje se 100% Chachar Cup a přestože mu letos moc nepřálo počasí, těšil se účasti 8 kvalitních fotbalových týmů. Přestože zatažená obloha a posléze i déšť mohly klukům zkazit náladu, nestalo se tak. Do zápasů se vrhli s nadšením. Chachar Cupu se zúčastnilo 120 dětí. Pořádal ho florbalový první SC Bohumín 98, Dům dětí, město a další partneři. Proti loňskému roku jsme výrazně zvýšili kvalitu, protože jsme tady dostali dva záložní týmy nebo mládežnické týmy ligových manšaftů, to znamená FC Baník Ostrava a první FC Slovácko, za což jsme moc rádi. A hlavně nesmím zapomenout na GKS Katovice, protože to byl náš letošní bombonek. Společně s nimi se představili také fotbalisté Frýdku Místku, Vítkovic, Hlučína, Třince a domácího Bohumína. Hrálo se systémem 2x12 minut ve dvou skupinách. Proč zrovna třeba tady v Bohumíně, tak je to z toho důvodu, že nám město strašně vychází vstříc a pomáhá i skrz pana Igora Brůzla, takže jsme moc rádi, že můžeme opět dnes uspořádat druhý ročník. A co říkáte, že vlastně o ten turnaj je takový velký zájem, on se vyhlásí a okamžitě se hlásí vlastně družstva k účasti? Tak jsme moc rádi, myslím, že ty manšafty jsou podobné jako loni, možná trošičku kvalitní. Loni tu byla akorát Trnava, myslím ještě. Takže věříme, že se to bude jenom rozrůstat a že třeba budou i ty skupiny budou, že můžeme udělat více těch skupin a příští ročníky budou ještě kvalitnější a větší, třeba i dvoudenní. Spolu s Václavem Svěrkošem byl patronem skupin bývalý reprezentační brankář Pavel Srníček. Před několika lety se vrátil do Bohumína, bydlí tady a sleduje i místní žákovské soutěže. Jsem tam se jdu podívat na ty děti, protože brácha tam má malého, takže... A taky je to brankář, jo, takže jezdíme to spolu, jsem tam, když jezdí on, tak jezdím s ním, ale jinak toho času moc nemám, bych řekl. A vzrůstá podle vás mezi dětmi zájem o fotbal? Myslím, že určitě, protože podívejte se tady ty turnaje a to všechno a opravdu je o to zájem. Myslím si, že se to pomalinku, ta doba vrací, jako kde prostě nebyl problém naplnit ty děti a všechno a myslím si, že pomalinku se to vrací. Družstvo klubu FK Bohumín se představilo ve světle modrých dresech. Výběr kluků ve věku 7 až 9 let sice obsadil poslední příčku, ale nesmutnil. Dobře jsme si zahráli, shodovali se hráči. Hráli jsme s Frýdkem Místkem, se Slováckem a s Katovicemi. A který z těch týmů byl třeba podle tebe nejlepší? Slovácko. A proč? Měli dobrého golmana a... Měli dobré střelce.
Do utkání o třetí místo se probojovaly celky Katovic a Hlučína. Zápas byl napínavý do poslední chvíle. 3-2 nakonec zvítězil tým z Polska. O první místo se zahráli mladí fotbalisté Slovácka a Vítkovic. Také v tomto případě se poměr gólu ustálil na stavu 3-2. Vyhrálo Slovácko. Je to velmi dobrá nálada, že jsme první. Strašně moc dobré. Který tým vás třeba nejvíce překvapil? Vítkovice. Byli rychlí a dělali hodně klíček. Už víte, jak to vítězství oslavíte? Budeme mít v autobuse šampáň. A bude alkoholické? Ne. Pro příští rok bychom chtěli turnaj rozšířit. V letošním roce jsme to měli opět pro 8 týmů. Na příští rok pošiláváme po 12 týmech. Myslíme si, že kapacitně jsme to schopni zvládnout a jelikož je turnaj už velmi známý a populární, tak nebude problém sehnat i dobré týmy. Družstva na prvních třech místech si odnesla míče od Václava Svěrkoše, zarámované podepsané dresy a samozřejmě fotografii na památku. Hraješ badminton? Fandíš mu? Pak si to rozhodně nesmíš nechat ujít. Pětinásobný mistr České republiky Petr Koukal míří do Bohumína. Speciální exhibici hostí sportovní centrum na Nerudově ulici v pátek 1. července. Petr Koukal se na kurtech utká s hráči první badmintonové ligy Václavem Benbenkem a Markem Václavíkem. Proti české špičce si můžeš zahrát také ty. Je tu badmintonová show, která nemá v Bohumíně obdoby. Přijď do sportovního centra 1. července. Od 18 hodin. Mediálním partnerem akce je Bohumínská televize a studio TV Marko. Maturity dostaly novou tvář. Po mnoha letech příprav a nekonečných tahanic mají od letošního roku jednotnou státní a pak profilovou neboli školní část. Obě neminuli ani 230 maturantů v Bohumíně, kteří skládali zkoušku dospělosti na střední škole a gymnáziu. Jak si naši studenti vedli? Kolik jich po strach jménem státní maturita skolil? V čem byly největší problémy? Nejen o tom bude diskusní pořad Kulatý stůl. Zástupci obou bohumínských středních škol i Moravskoslezského kraje se sejdou u nás ve studiu. Pořad vysíláme živě v síti kabelových operátorů ve středu 22. června od 17 hodin. Možná, že i vás nebo vaše známé čeká příští rok maturita, proto se ptejte na to, co vás zajímá. Volejte 553 810 105, pište e-maily na adresu tik@mubo.cz a nebo SMSkujte na číslo 777 810 305. Reprízy pořadu uvedeme v pátek 24. a v pondělí 27. června pokaždé od 17 hodin. Hned 6 představení zahrají ochotníci z různých míst kraje, v Bohumíně přímo na náměstí. Každý den od 20. do 24. června od 19 hodin na vás čeká jiné divadlo. Navíc v pondělí 20. června se od 18 hodin představí bohumínští ochotníci ze spolku Timboy. Nejen dříve narození si mohou v salonu Mariška vychutnat čaj opáté. Hudební cyklus v červnu nabídne téma Ta naše písnička česká. Známé melodie zazní ve čtvrtek 23. června od 17 hodin. Zumba, jumping, spinning, to vše v jeden den a na jednom místě. Takovou podobu bude mít megamaraton na zimním stadionu. Součástí programu jsou atraktivní exhibice, třeba v kulturistice, v sobotu 25. června od 10 do 17 hodin. Gospelový koncert hostí kostel Narození Panny Marie ve Starém Bohumíně. V sobotu 25. června tam od 17 hodin vystoupí soubor Gospel Family z Brna. Akci pořádá občanské sdružení Přátel bohumínské historie. To byla poslední položka ve scénáři tohoto vydání. Po zprávách se podíváme ještě do nového čísla Oka a přidáme řadu dalších zajímavých informací a pozvánek. Podívejte se na ně a budete v obraze. Další reportáže z červnového dění v Bohumíně vám nabídneme opět za týden. Do té doby se mějte podle svých představ. Na viděnou.